Marty, mladičký kluk, který se chtěl stát mafiánem, ale bohužel kvůli jeho smrti se mu to nepovedlo. Ale jak se vůbec k mafii dostal? Marty, celým jménem Martin Santorelli, se narodil roku 1933 v Empire Bay. Jeho otec pracoval jako promítač v jednom z největších kin ve městě. A díky tomu Marty viděl hondě gangsterek a toužil potom se stát opravdovým mafiánem. Později, až byl větší, začal chodit do Freddyho baru, kde se scházeli gangstři a také jeho soused Joe, kterého moc dobře známe z příběhu. Joe ho nechtěl ještě tahat do velkých kšeftů, protože byl Marty ještě moc mladý a naivní. A tak Joe umýval auto a dělal mu občas řidiče. V 10. kapitole Pokojová služba, to pro něj vypadalo, že to bude jeho první velká práce. Ale nakonec se ukázalo, že bude jenom hlídat v garážích pod hotelem. A když uviděl zdrhat Clementeho pryč, pokusil se mu v tom zabránit a toho stálo život. Kurva, oni ho zabili, je mrtvej, Vito. Hej, Joey, musíme zmizet, pojď, teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jede, já to zmrzavím.